Jo. Já zdravím toho dotyčního, co napsal, že jsem z psychiatrické kliniky. Já bych chtěl říct, že já jsem s ním byl na pokoji a je to fakt fajn týpek, jo, takže... A kdo to je? No to najdete pod videem tím Lokeckým. Se na něj podívejte, protože opravdu to stojí za to a já zdravím kolegu z psychiatrie, který tam opravdu se mnou byl, protože to napsal, on to ví, protože to je hejter, ten to ví, jo. Takže já tě zdravím a příště mým plodný komentáře, jo? Ahoj.